já jsem si pro naše hospodinky připravil srnčí nebo jelení ragů na víně. Očištěné, odblaněné maso nakrájíme na menší kousky, opečeme je na osmahnuté zelenině a cibuli do zlatova. Pak je podlijeme vodou, přidáme koření, kousek citronové kůry a dusíme pod poklicí do měka. Měkké maso vyndáme, vydušený tuk zaprášíme moukou, po osmažení ředíme vodou a vínem. Přidáme rybízový rosol, podle chutí cukr, citronovou šťávu a ocet. Omáčku dobře provaříme, procedíme na maso a necháme krátce přejít var. Omáčka má být tmavočervená a sladkokyselé chuti. Doufám, že se vám zadaří a dobře si pošmáknete.